Nová prognóza České bankovní asociace přehodnotila růst tuzemské ekonomiky v letošním roce směrem ke slabším hodnotám. Předpokládáme, že tuzemská ekonomika letos poroste o necelé 1%, zatímco v té předešlé prognóze byl růst odhadován kolem 1,5%. Ten hlavní důvod přehodnocení k směrem slabším číslům je spojen s vývojem v zahraničí. Nenaplnila se příznivá očekávání, která byla v poslední prognóze, že by zahraniční poptávka mohla v průběhu letošního roku dále zrychlovat. To znamená, že i tuzemský průmysl nebude na tom tak dobře, jak jsme předpokládali. Vývozy nebudou růst tak rychle, takže především ten zahraniční vývoj je spojen s tím slabším vývojem, ale například i fixní investice budou letos jen stagnovat a spotřeba domácnosti bude růst, bude táhnout ekonomiku nejvíce, ale bude růst také nepatrně pomaleji, než jsme předpokládali v té předešlé prognóze. Hlavní důvod, jak jsem zmínil, je ten vývoj v zahraničí. Ten se v posledním týdnu stal opět poměrně akutním tématem. Zejména investoři začají se více obávat přicházející recese ve Spojených státech, tudíž zvyšují sázky na rychlejší pokles amerických úrokových sazeb. Samozřejmě tyto sazby jsou tak důležité pro globální ekonomiku, že ovlivňují i ty tuzemské úrokové sazby a dlouhé sazby ARS se tak dostaly v posledních týdnech na nejnižší úroveň v letošním roce a jsou zároveň nejnižší od přelomu roku 2021-2022.